Takže zdarec všichni, já vás vítám u dalšího videa, já jsem Daven a tohle je simulátor Simt. Dneska tady pojedeme autobusovou linku 23 ze zastávky na Lukách na Střelnou horu. Je to hodně pestrá linka, ani jsem nevěděl, že ta linka je tak úžasná, takže si to dneska ukážeme. A máme tady Solaris Urbino 3. generace. Takže už to nebudu dále zdržovat a můžeme jít na jízdu. Tak, takže můžeme se vydat na jízdu. Já už mám klasický odjezd, takže už klasicky nestíhám. Tady si ještě, to jsem nechtěl. Tak, zavřeme si přední dveře. Tak, jak jsem teda říkal ze začátku, tak je to hodně pestrá linka. Fakt teda, já jsem si ho teďka zkoušel projíždět a teda musím říct, že ta linka je fakt superová. Projíždí centr města, uvidíme tam. Uvidíme i třeba rekonstrukci u zastávky na kovárně. Jak vidím, tak nikdo nechce nastupovat. Takže jedeme zatím prázdní. Příští zastávka Hornická. Zastávka na znamení. My se vlastně napojíme jakoby na tramvajovou linku 3, ale jenom v krátkém úseku. Pojedeme kolem vozovny, kolem zastávky Mrázovka. A po novým takovým tom rychlostním úseku, tam po té rychlostní silnici, takže si myslím, že to bude jako hodně zajímavý. Já jsem, říkám, teď jsem si to projížděl a ta linka teda fakt jako výborná. Fakt si člověk tady krásně projezdí to město. Ještě kdyby tady byly v té hře trošku lepší autobusy, no. Jako nejlepší vůz teďka můžete vzít právě tady nějaký ten Solaris. Hornická. A jsou tady docela jako krátký časy mezi zastávkama. Příští zastávka u kasáren. Takže jako člověk tady jako může nabrat docela dost zpoždění. Ještě když na semaforech ve městě chytneme všude červenou, tak to bude fakt jako masakr. U kasáren. Tady teďka tyhle dvě zastávky byly fakt jako blízko sebe. Příští zastávka Brněnská. Ale je pravda, že autobusové linky v Simtu bych měl asi natáčet trošku častěji, protože si projedeme části města, které jsme si ještě nikdy neukazovali. Je totiž pravda, že ty trolejbusy jsou tady sice úplně boží, miluju tady trolejbusovou trakci. Na druhou stranu těch tras je tady jenom pár a ty linky právě kombinují všechny nějak ty trasy, že jo, dohromady, různě. Brněnská. A je to v podstatě furt to stejný. A u těch tramvají je to ještě samozřejmě horší, ale jak ho chápu to, no, tak ty trolejbusové dráty nemůžou být všude, to stejný ani koleje nemůžou být všude, takže to chápu. A ty autobusy to tak hezky proplítají všechno. Říční. A právě nás berou i do míst, kam se normálně s trolejbusem ani s tramvají jako nikdy nepotkáme. Jo. Takže i dneska v tomhle videu si ukážeme dost zajímavý místa, si myslím, který normálně poza volantu trolejbusu ani tramvaje jako neuvidíme. No. Tady třeba u zastávky Říční, tak tady zase můžete vidět, projedeme docela dost míst, který si myslím, že by v budoucnu stály za přepracování. Jo, třeba je to i právě okolí tady téhle zastávky Říční. Jo, tak když se tady podíváme doleva, tak prostě vidíme tady jenom takovou prázdnou planinu. Příští zastávka Heršpická třída. Na druhou stranu si myslím, že autor o tom ví a není to nic, co by se nedalo do budoucna vyřešit, jo. Tak, tady jsem minulý kolo docela dost jako skejsnul, takže doufám, že tady ten semafor mě teďka padne docela hned. Ale jo, teď už tady padla červená pro chodce. Tak by nám to mohlo padnout, auta zastavují. Tak, paráda.
Tady ty auta zastavují docela dobře, ještě daleko tak od té čáry, i když by nemuseli. Takže se tady hezky vymotáme s tím autobusem. Tyjo, tady je docela dost lidí. Heršpická třída. Bál jsem se, že třeba nějaký zastávky nebo nějaký úseky nebudou úplně vhodný pro kloubový autobusy, ale naštěstí všechno je úplně v pořádku. Příští zastávka evropská. S kloubákem se prostě tady vymotáte úplně všude. Asi nejhorší to je na té konečné na Lukách, tam si myslím, že jak jsme se právě otáčeli z té výstupní zastávky na tu nástupní, tak to je asi takový nejhorší na téhle lince, tam se člověk musí fakt jako docela dost najet, ale je tam to místo na to najetí, takže zase jako není to zase takový problém. Je ne na to potřeba myslet, no. Tak, tady máme zastávku evropská, tu můžeme znát především z trolejbusové trakce, tady jsme jako hodně už jeli, si myslím, na té evropské. Doprava by se jelo právě do vozovny, autobusové a trolejbusové. Ale my jedeme tady rovně. Tady máme našu zastávku evropská. Tady je nástupní zastávka evropská i pro tramvaje, tady vlevo. Evropská. Příští zastávka Jiřího z Poděbrad. Tak, tady budeme dvakrát křižovat teďka koleje, nebo budeme se křižovat s kolejema linky 1. Tady vlastně poprvé a pak zase budeme přejíždět hned na zpátek. Tak, tady jenom musím si dát bacha, protože tady když jede z protisměru auto, tak jako se tady moc nevlezem oba dva. Ale naštěstí je to v pohodě. Tak. Jiřího z Poděbrad. Tak já si jenom slumím telefon. Tak je to všechno v pohodě. Můžeme jet. No a já si myslím, že docela to jako ženu. A pořád máme skoro 10 minuty zpoždění. Příští zastávka Karoliny Světlé. Tak, tady jedeme doprava. Tady jsem upřímně fakt jel poprvé jenom na téhle lince. Tady normálně asi s žádnou jinou autobusovou linkou totiž nejedete. Tak, a tady budeme hned přejíždět do pravýho pruhu. Doporučuji tady přejet hned, ať potom netrčíte právě v tom levém pruhu ještě. Tak a teď pojedeme chviličku po trase linky 2. A fakt tomu chviličku, protože zanedlouho budeme odbočovat doleva. Karoliny Světlé. Tak všichni před níma, jasně. Příští zastávka Lázaňská. Jinak prostě tady s tímhle autobusem se jezdí fakt jako hodně pěkně. To jako musím podotknout, že i ten model, celkově ta kabina je tak hezky vymodelovaná, že prostě se tady jezdí s tím fakt pěkně. Tak viděl jsem, že tam za náma jede tramvaj, ale my to asi jako stihneme. Asi určitě. Takže úplná pohodička. Lázaňská. Tak, Lázaňská.
zastávka Republikánská. Tady teďka právě budeme projíždět centrem a je to tady jako hodně zajímavý. Třeba, dobře, tady to moc zajímavý není, protože zase tohle je část, která by si zasloužila přepracovat. Ani tady nejsou zaparkovaný auta, je to tady takový hodně prázdný teda. Tady je docela úzký ten pruh, ale dá se tady krásně vejít. Republikánská. A celkově to tak jako rychle odsejpá všechno, když tady člověk jede tak jak má, nikde se nezdržuje, tak jako hodně to odsejpá, no. Příští zastávka, autobusové nádraží. Přepravní kontrola. Vážení cestující, přepravte se prosím své jízdní doklady. Děkujeme. A teď jsou tady takový proplítačky těma ulicema. Jak to musím říct, tak mě poslední dobou docela dost padal Simt, a i když jsem jezdil bez kamery, jsem si občas zajel nějakou třeba tramvajovou linku, tak jsem najednou přijel na zastávku, otevřel jsem třeba dveře a prostě najednou mě padla celá hra, takže to mě teď trošku trápí na Simtu, ale jinak Simt jako běhá jinak úplně v pohodě, když nepadne zrovna. Ale občas to jako sem tam padne, no. Autobusové nádraží. Ale to až teďka. Ani to nebylo tak po vydání té nové verze, ale bylo to až prostě teďka. Je to tak pár měsíců, dva měsíce, co to dělá. No. Příští zastávka u Černého koně. Tak, teď díky tomu, že nám tam padla ta zelená na té křižovatce, tak jsme to docela dost dohnali, to zpoždění. Takže jako úplná paráda. A budeme dojíždět tady na zastávku u Černého koně jenom s půl minutkou zpoždění cca. To jsem nečekal, protože tam na té křižovatce právě jsem stál taky docela dlouho, když jsem jel to minulý kolo. U Černého koně. Zastávka poliklinika. Tak, zastávka poliklinika. Tam vlastně je i alternativní trasa. Můžete si nastavit linku 23 z právě skonečné na Lukách, jenom na polikliniku. Takže je tady ta možnost jet právě tu kratší trasu, protože pak na tu Střelnou horu je to ještě docela dost dlouho. Ale kdo si chce pořádně zajezdit, tak doporučuji prostě si zajet až na Střelnou horu. Tak, zleva nic nejede, ale tady se musíme podívat i doprava. Zprava taky ne, protože tady si dost musím najet, takhle do protisměru. A naštěstí teďka máme nedělu, lehce po 12. hodině, takže moc aut nejezdí. Poliklinika. Teoreticky by tady na sobotu a nedělu stačil jenom solo autobus, ani jsem nemusel brát kloubák, ale... Příští zastávka. Ale Čechova. Chtěl jsem vzít prostě autobus dopravního podniku města Brna, takže... Takže asi tak. Jo, a tady je právě třeba to centrum, nebo to okolí, tady právě je takový zajímavý. Jsou tady nějaký stromy, tady je krásně takhle zaparkovaný auta. Tady jde vidět, že to bylo v nějaké blížší době minulé přepracovaný. Jo. Že to není nic jako odfláknutýho, nebo já tomu nechci říkat
tom, tam té staré části, že to je odfláknutý. Je to prostě akorát stará verze, že jo? Čechova. Kdy se tak úplně nelpilo na nějaký detaily, takže jako to na druhou stranu to chápu. Příští zastávka Jungmannova. Tak a za chvilku už budeme na zastávce Mrázovka. A tam pro změnu se budeme chvilku napojovat jakoby na linku 3. Takže vlastně teďka si nějak tak uvědomuji, že my protínáme všechny tramvajové linky, tyjo. To je hustý. Tak, z protisměru nám jelo docela dost aut tady. Jsem ani nečekal. Tak, tady mám hned Jungmannovu. Jungmannova. Tak, ještě tam někdo asi dobíhá, mám takový pocit. Jo, dobrý. Tak co, ten mě pustí nebo ne? Jo, krásně mě pustil. Příští zastávka Mrázovka. Tak mu poděkujem. Tak, na Mrázovce budeme asi chviličku čekat, ale jen fakt jako chviličku, pár vteřin. Že máme odjezd až na nějakých 15, no ono to nějak tak vyjde, že jo. Já si vždycky myslím, že jak budu tady dlouho čekat a no to vyjde. Úplně krásně, jedeme na čas. Stejně tam máme teďka červenou, takže tady těch pár vteřinek si ještě postojíme. No a právě před náma je zastávka Mrázovka na lince 3. Takže tohle je taky jeden z těch novějších úseků právě. Příští zastávka Modřanská. Zastávka na znamení. V minulosti před tou velkou aktualizací právě ta linka 23 končila právě na poliklinice, mám pocit. A teďka je prodloužená až na tu Střelnou horu. Tady můžeme vidět teď už teda ten nový úsek. Nalevo od nás jezdí právě tramvajová linka 3. Tak, tady máme 70, ale 70 tady asi úplně nepojedem. Těch 60 si myslím, že je tady takový maximum pro ten autobus. Teďka někde nalevo od nás je právě ta rychlostní výhybka. A tady už je právě trať tramvajové linky 3 na Střelnou horu, teda na Červený vrch. Tady můžeme vidět tramvaj. A my tady takhle sjíždíme. Tady máme takhle krásně u tohohle sídliště zastávku Modřanská. Tak, ať nezasahujeme do toho pruhu. Tak, a tady chviličku budeme čekat, takže si tady na palubáku hodíme, já teď nevím, kde to přesně je, teda jo, hlášení, ale to jsem nechtěl. A čas odjezd tady. Vážení cestující, čekáme na odjezd podle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Krása. Takže nějakých 20 vteřinek tady budeme čekat. A pak teda následuje zastávka na Kovárně. Tam uvidíme právě tu probíhající rekonstrukci. Vozovna Střelná hora, u stadionu, u Střelnice. Tam teda to okolí právě té zastávky, to si ukážeme, tak je teda dost bídný, teda to musím říct, že to se řadí těm nejhorším úseku tam. Těm nejhorším úsekům ve hře. Zastávka na Kovárně. Zastávka na znamení. Tak, au. Na poslední chvíli nám tam vylo auto, ono tam je docela dost blbě vidět. Ale nakonec v pohodě. No a tady můžete vidět právě zase tu tramvajovou trať směrem na vozovnu. A tady vidíme teda probíhající rekonstrukci právě té zastávky na Kovárně. Na Kovárně. Takže tady můžeme vidět nějaký stavební stroje, nějaký stavební materiál, takový ty stavební buňky pro zaměstnance. Tak.
tady takhle musím zatočit víc, abych se vyhl tomu autu. Příští zastávka, vozovna Střelná hora. Takže tady takhle vidíme právě tu rekonstrukci, která tady probíhá. To jsme si vlastně v minulém videu ukazovali tu trasu linky 3 právě jenom k té nemocnici. Tady můžeme ještě taky vidět bagr, jak stojí. Jo, takže takhle vypadá ta rekonstrukce, která tady právě probíhá. Tady ještě chci zmínit, že tady je ten pruh teda docela dost jako úzkej, takže já musím zasahovat lehce tady do kolejí, jako já bych se tady asi s tramvají úplně jako nevyhnul, no. Kdybych stál takhle u toho kraje, tak si myslím, že ta tramvaj kolem mě neprojede. Vozovna Střelná hora. Tak, vozovna Střelná hora. Krásně tady máme čas odjezdu. Příští zastávka u stadionu. Tady před náma je teda vozovna tramvajová. Zastávka u stadionu leží tady právě tady za tím viaduktem. Tak, tam nám jede tramvaj. Možná je u chvilku ještě uvidíme, jak zajíždí na zastávku, protože máme tady chviličku do odjezdu. Já jsem nejdřív myslel, že budu zastavovat na té tramvajové zastávce, na tom ostrůvku, ale ve finále ne, takže... Co zajímavé. U stadionu. Tak, tady můžeme vidět tramvaj další. Ta jede vlastně ze Střelné hory. Tak, můžeme teda zavřít dveře. Jako teoreticky by klidně tady ta autobusová linka mohla končit někde tady. Jo, kdyby tady bylo nějaký obratiště. Zastávka na znamení. Protože ty tramvaje tady jezdí docela často a lidi tady krásně mohli přestoupit prostě z toho autobusu na tu tramvaj. Tak, u Střelnice tam máme půl minutky do odjezdu, takže já to nebudu zas tak hnat. Kolem nás teď krásně bude projíždět T3 plzeňská, tak se na ní podíváme. Teďka tady bude stoupat právě nahoru taky na stejnomenou zastávku u Střelnice. Takže tady krásně takhle vedle nás jede ta T3. A tady je právě, tady je to, o čem jsem mluvil, jo, že to tady nevypadá úplně jako hezky, no. Ale jo, třeba tady takhle useknutá hora, vypadá to prostě zvláštně. U Střelnice. Tak, a následuje naše konečná zastávka. Příští zastávka, Střelná hora. Konečná zastávka. Střelná hora, no. Jo, tady je třeba takovej useklej barák, chybí mu prostě zadní část. Ale tak, člověk to nějak tak chápe, no. Tohle je asi jeden z těch starších úseků. Je, firma Rocco, ta dělá modelovou železnici. Hustý, hustý. Tak, a my tady máme teda našu konečnou zastávku, hned vedle právě té tramvajové konečné. Tak, zastavíme. Střelná hora. Konečná zastávka, prosím vystupte. Tak jo, takže my jsme teda na Střelné hoře. Já si tady hodím zase jízda bez cestujících a dáme si tady přestávku. Tady budu mít pauzu. A můžeme teda vyřadit. Zabrzdíme autobus. Ještě teda zavřu dveře, ale nechám si jenom přední otevřený. A můžeme vypnout motor.
Tak a jdeme teda na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video z linky 23 líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud máte nějaké připomínky, tak mi to napište dolů do komentářů a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak zatím, ahoj.